něco nacvičili s jedním super zpěvákem. Já doufám, že je tady. Jo! Karel Gott! Já ho poprosím, aby přišel na pódium. A myslím si, že na tohle tu vás nezná, ale vy ji znáte. Honza Sabzíral Sobota! Přišel s náma něco zaspívat, abych jsem si prý mohl sednout na chvíli. Ne, keci. My jsme ho přemluvili. Dávaj mi 400 za hodinu, takže... Že je spokojený, to nemáme ani my. Ale máme taky, ale 120% dání, díky. Držte nám palce, cvičili jsme to asi 2x nebo 3x. Dáme si písničku, kterou od nás znáte. To je taková pomalejší, složená za covidu. Jmenuje se to Čemu věřit dál. Já už tomu nevěřím, vole. Že světlo vysí, s tím chvíle hezký pohasínaj. Dlouho už vedem boj s touhle krizí, uprostřed toho nelítostný znak. Nechcem si přiznat Porážku zlou, těžký je dýchat. svázanej na kolenou, že budeme věřit dál. Když je celý svět proti nám, nemůžeme věřit soupeři. Nikdo z nás neví, jak jinak. Pojďte do zároveň. Přišel zvláštní, jako bych všechno už dávno znal. Tak tvrdá pravda do očí blestí, jen dát se blázen, co to ještě neznal. Dál se jakhle z posledních sil pále svůj hněv. Však stejně nepochopil, že může na teď věřit dál. A jestli nezdav se smysl má, nikdo nám nesmí naděje vzít, že jednou budem zas v klidu žít.
Thank